Zdravím, já jsem Frendišek. Dneska jsme tady v týhle dětský aréně. Je tady někde schovaný Filip Grznár. Filip Grznár je šampion v Clash of the Stars, sakra. Na prstý hovado. Tak tady si ty zvíře, sakra. Co tady děláš, pape? Ale protože jsem chtěl odfrknout práce, ty vole, jak ty relaxují. Naprosto tomu rozumím, takže teď si jdeme sakra hrát a pak jdeme pracovat. Pojďte za náma, sakra. To bude teď, ty vole. Tam do toho mojtanu, doskočí dál, chlape. Salto. Já už vím, proč je v té posilce každý den, protože tady má takový parádní zábavný parček. Ten nejlepší. Teď mě prejde z mydly. Ty mydliny asi. Tak to je jako v jacuzzi, kamaráde. Tak teď jste viděli, kde bydlí šampion Clash of the Stars, sakra. A teď pojďte ke mně do práce, vole, do železářství. Tak, fanouši, když si dám 4 žlutý, 2 zelený, nějaký to bude. Dáme třeba 3. Proč všichni říká, že máš Wi-Fi? Nebo Wi-Fi, vole, 5G, vole. Filip je jediný člověk na světě, který má Wi-Fi zabudovanou v hlavě. Přesně. Neustále je připojený na internetu sobě. Proto je to takový démon. Filipe, co mám teď dělat, sakra? Ano. Na hlavu, jo? Jako švihnout. No. Rovnou a na hlavu. Tak jo, teď jdeme zvedat barevný činky, sakra. Filipe, ukaž nám, jak se to dělá, sakra. Čekaj, to sem to jede. Tak jo, a teď uklidíme tu činku. Nic, neuklízejte, to uklidí crossfitáci, pojď. Uhu! To je jako na cím přežení, sakra. Dáhne mě obrovské hosky. Pojď, teď potáhnu na tebe, kamaráde. Dobré. Pojď, teď potáhnu na tebe, kamaráde. Už tam bude volitba. Tak frére, teď se přitáhni. Keci až keci, kamaráde. Tak pojedeme do klese, jak jsi chtěl. Takže základní ten postoj, dostal se proti mě, zadní noha. Dopředu, taky, tak. Tam jí obě nohy nepředu. Hlavně se kraj, hlavně se kraj. Na žralka, sakra!
nebát se! Jsme na konci videa, sakra. Jestli tě tahle tvorba baví, neváhej dát odběr. A žádný video už ti nikam neuteče. Jako Filip přede mnou utek z klece. Jo? A jestli se chceš umět prát jako Filip Grznár, neváhej ho kontaktovat. Link najdeš v bio. V popisku videa, sakra. Tak zdar. Mějte se.